Radžníš je tady a s ním i siderický kompas. Už jsem chtěl říct tarocko. Takže siderický kompas, což znamená, že tady vykládám podle siderické inekvální astrologie, co znamená prakticky, že teda každé znamení je jinak dlouhé, třeba pana je obrovsky dlouhá například. A znamená to to, že to představuje přesně tu dobu, kdy slunce je skutečně v tom vašem znamení. Takže tak. Dívat se samozřejmě můžete na pořad i podle tradiční astrologie. Nechám to na vás. V popisku videa je kalkulačka, kde si můžete spočítat, jo, co jste za znamení. Tam zadáte svoje údaje, kde jste se narodili, kdy, tak a tak. A vyjdou vám tam ty klasické symboly. Takže hledejte symbol slunce, můžete si najít symbol měsíce a uvidíte, kde vám teda stojí a pak se podívat na výklad podle svého sluníčka, podle svého měsíce, podle svého ascendentu například. No a pokud samozřejmě někdo chce si porovnat vztahy v rodině, pochopit motivace druhého člověka, proč dělá, co dělá, tak si můžete pustit i výklad pro jeho znamení. Není to proto, že bychom se chtěli šťourat v jejich věcech, spíš jako pochopit nějaký věci a souvislosti. No, tak to by bylo snad všechno na úvod, co se týká té technické části. Teď bych rád řekl ještě jednu věc. 31. prosince se uzavírá vstup do návratu tvého srdce, což je online seminář, který jsem pro vás připravil. Pokud někdo potřebuje vystoupit z životní tíhy, jo, má dojem, že má to srdce úplně na kusy, možná je to ten nejlepší způsob v tuhle tu chvíli, jak jim to dát dohromady. A nechte si to přijít, dejte na svůj pocit, buď to je pro vás, nebo to pro vás není. Ostatní, pokud byste potřebovali, na mých webových stránkách je mnoho rozličných videovýkladů. Vyberte si podle své chuti. Nejoblíbenější v tuhle tu dobu je duchovní diagnostika a portrét životního partnera. Ty se tady tenhle měsíc hodně objednávali. Ale můžete jakýkoliv jiný výklad na jednu otázku, obsáhlý, když nedokážete tu vaši situaci dát do jedné otázky, jakože má třeba 5 podotázek, tak to je ten výklad, který nejvíc pomůže. Ale samozřejmě jsou tam i další výklady. Stejně jako další transformační procesy, jako jemný transformační proces, silný transformační proces a jiné online dálkové semináře kombinované s procesy. Takže tak. Dálkovou péči, tu už ani zmiňovat nebudu, je toho tam hodně. No, a já tady mám připravené karty. Karty jak nahoře, tak dole. Poslední dobou nějak ukazuju mimo kameru. Tak je zamíchám a vytáhneme jednu, která je společná pro všechny znamení a která se potáhne jako taková červená nitka tím výkladem. Takže prosinec pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu, ve kterém je 13. znamení hadonoše. No. No, tak ne, ještě mám míchat. Jo. Tak, to je ona. O, brána do tmy. Brána do tmy. No páni, na prosinec, no asi prostě budeme vstávat do tmy a chodit spát za tmy. Takhle jednoduše by to šlo vyložit taky, no ne? No jo, no, tak se pojďme podívat. Připravenost přijímat, ale že bychom se měli vyladit na to, být ochotni něco přijmout, to, co nám druhý nabízí, bez nějakých odmítání a vymýšlení, co říct na to, když nám něco někdo dává. Něco jako, že jednoduše děkuju za ten dárek, je nádherný. Třeba místo toho, no to sis neměl dělat škodu. Přijímat dary, i takové, které by za normálních okolností vám připadly, že mají postranní úmysly. I tyto dary jdou přijmout čistě. Děkuju za tvůj dar. Jo, a motivace není vaše jako polovina vztahu. Vaše polovina vztahu v tu chvíli je přijmutí toho daru. A vy tím něco léčíte v sobě a něco léčíte i pro toho druhého. Jo?
tak to mi chodí k té připravenosti přijímat. A asi se připravit také na to, že je potřeba naučit se přijímat omluvu od druhého člověka. Když se vám někdo omluví, tak tam nemít ještě 2 dny, 3 dny uraženost. Ježiši, něco aktuální, uražnější, viď? Se mi někdo teď omluvil, jsem to nějak jako nebyl schopný přijmout a říkal jsem si, ty jsi teda duchovní. Takže asi, co je poselství pro mě, no tady vidíte, že radši žádný svatý není. Neochota se narodit jako syntéza, tak to si necháme, protože nahoře máme světlo, takže oni na nás budou hodně svítit ze zhora. No, kde by ne o Vánocích, že? No, ale když na nás budou svítit, tak právě proto, abychom mohli projít branou do tmy. No jo, někdo by chtěl zdrhnout z té tmy. Tuhle se mi stalo, že jsem někomu vysvětloval, že kdyby byl světelný pracovník, tak bych mu řekl, tak tam zůstaň. Jo? A zdá se, že tahle karta v tuhle chvíli říká všem, zůstaň v té tmě, jako, nebo jdi do té tmy. A běž k tomu štědrovečernímu stolu, i když se ti k němu nechce sedat, protože tam vidíš už nějaký problémy, co tam budou. Světlo tě tam posílá. Důvěřuj v to, že jsi napojený a že skrz tebe proudí světlo, které tu tmu prostě rozpustí. Jo, taky mám vzpomínku na pěkný vánoční svátky. Bože. Takže tady vím, o čem přesně mluvím. Jsou to ty bílé spirálky, to je pomalu jak ty mžitky, co člověk má z té situace, jo, když se stane při tom štědrovečerním sezení. Takže dýchejte, ať ty spirálky jsou tím světlem, který rozežene jakoukoliv tmu, i když brána do tmy máme vstoupit do té tmy. No jo, máme být víc těmi světelnými pracovníky o Vánocích a chodíme říct o Vánocích. No. O Vánocích je to naše svatá povinnost. Být tím světlem pro druhé. No. Jakože v průběhu roku nad váma přihmouřej oko, ale o Vánocích teda asi ne. No. Tak se čekám ještě, jestli mi něco... Neochota se narodit. No to souvisí s tím, no, že pokud máte dost odvahy jako k tomu se narodit do nové situace, nového pojetí světa, nového vztahu, nové něco, tak potom jednoduše vy z té tmy jako, nechci říct, že vyjdete, vy ji opustíte. Jenže tady to všechno platí pro ty, kteří nejsou ještě ochotni se znovu narodit. Pojď mi tam teď chodí zanechte mrtví mrtvým. Že to je podobné. No asi si nad tím budete muset chvíli popřemýšlet. No. Nebo takhle popřemýšlet. Ono tady je takový jakoby souboj mezi takovou tou obecnou morálkou a takovým mistrovským pojetím života, kdy dělám to, co cítím. A když dělám to, co cítím, nejednám podle obecné morálky, pak můžu zanechat mrtvým. Jo? A pak můžu opustit tmu. A hold, ty, co potřebují být ještě ve tmě, v ní ještě pobudou. Trošku, když to teď vlastně říkám, tak se mi vybavuje, a zase nebudu daleko, Pán prstenů, kdy Gandalf s tou svou tlupou společenstvem prstenů jdou do dolu Moria, že? To je podobný, brána do tmy, to je vlastně podobný. No? A tam to otevírá slovo přítel v elfštině. Akorát si nepamatuju, jak se to řekne elfsky. No, takže možná, že skrze přítele se dostanete do pěkné šlamastiky. Pozor na to. Svíťte si pořádně, buďte tím Gandalfem. No to mi teď vlastně od minulé chodí furt, jakože už si musíte být světlem sami pro sebe. Jo? Vy si musíte představovat, že máte tu hůl, kterou rozsvítíte tu tmu. Vy jste tím světlem, vy, kdo jiný.
Kdo vám bude pořád svítit na cestu? Reč, niž ne. Já vám tady budu jenom něco možná odhalovat tu a tam, ale že bych vás, abych za vás svítil, no to nedělám ani za lidi v procesu. To je tam pěkně na šoupu do té odpovědnosti. Takže se snažte trošku. No pojďme se podívat spolu na to, jak se to odrazí v těch vašich výkladech. Už tady povídám dost dlouho, já myslím, že takhle to stačí a ty výklady to jako doťuknou. I když já se nebudu tentokrát příliš držet té karty a nechám jí tam prostě jenom energeticky působit a co vyplyne, to vyplyne. Tak. Milí lvi, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho kompasu a jdeme se na to podívat, jo? No. No jsou tady rozhodně bezesný noci. Bezesný noci, hodně jako výčitek, hodně obav a strachů. A řekl bych, že tady ten vějíř těch mečů představuje vlastně onu bránu do tmy, která je ve vašem případě jakosi symbolická, že zastupuje všechny tyhle ty strachy, které se ale mohou zhmotnit. Jo. Ještě je zajímavý, že bránu máme tady, jo, že vlastně z brány vy vycházíte a vycházíte z ní neočištěni. V té bráně máme energii okovů. V té bráně je hodně tmy, hodně jako špinavý energie, hodně temný, hodně frustrující a taky hodně sexuálně podbarvené. Z obou stran nám sem jde jako hodně sexuální energie. Tady je to hodně temné. Jsou to aspekty sexuality, které se velmi těžko jako zpracovávají. Tady je to hodně jako manipulativní. Hodně. Vidíte, jak často používám slovo hodně, jo? Že tam je něčeho hodně. Chtělo se mi říct nestřídmost. Já vystupuju, a teď ani nechci říct z brány, jako z tunelu. Vystupuju z tunelu. A nehledě na to, co jsem v tom tunelu dělal nebo nedělal, přinesem si odtamtud tenhle vějíř, který je pozůstatkem toho, co už je pryč. Už to tu není, je to pryč. A já se potřebuji rozhodnout, co s tím udělám. Problémem je, že intuice, která by mi za normálních okolností fungovala, a úplně mi chodí tady držet ten tunel, jako nebo tu bránu, nebo že vlastně tím, že jsem prošel tím tunelem, tak ta intuice se zasvinila. Úplně se mi chce říct zasvinila. Nalepilo se tam na ní spoustu věcí. Astrálů,
té temné energie a to nemusí jako být znamením toho, že já jsem tam do toho tunelu s tím vstoupil, já jsem v tom tunelu k tomu přišel. A teď jsem z něj vylez a zjistil jsem, že mi nefunguje ta intuice, že se neumím najednou rozhodnout, že najednou nevím, co mám dělat, přičemž za normálních okolností vím, a to mě dovádí k šílenství, k nepříčetnosti, že nevím, co mám dělat, nevím, jak se mám rozhodnout. Úplně tam cítím takovou hysterii. A je tam s tím spojená taková, až se mi chce říct, schizofrenie trochu, jako tak A nebo B, A nebo B, A nebo B, přičemž já se nemusím rozhodovat. Já nemusím činit žádný závazek. A tím, že mi chybí to spojení, jo, čistý, tak vlastně mě to vede k mylnému jako úsudku. Takže pro váš klid tady je informace, nemusíš se rozhodovat, můžeš si počkat, 3 týdny, 3 dny, 3 týdny, 3 měsíce a pak se teprve rozhodneš. Není potřeba teď to rozhodnout. Tady to skoro vypadá, že ten strach vás vede k nějakému ukvapenému rozhodnutí. A pak je tady zmíněna věc, že se to týká vztahu, jakože vyjdu z tunelu a mám se rozhodnout, jestli skočím po hlavě do nějakého vztahu nebo ne. Jestli se ožením nebo ne, jestli se vdám nebo ne, jestli se rozvedu nebo ne, ještě mi chodí říct vystoupit vlastně ze vztahu. No. Když se ptám brána do tmy, tak mně přijde, že tou tmou jako byste spíš už prošli a teď jste z ní vylezli a zjišťujete spíš následek toho všeho, než strach z toho všeho. Jako jo, obavy tam jsou, ale neochota se narodit je tu spojená spíš s tou, a fakt jak jsem říkal, zasviněnou intuicí, tak to mi přijde tady v tom jako hodně přesný. Jo. Tím nechci nikoho děsit. A neznamená to, že s tím všichni musí souhlasit. To je ještě další věc. Mám dojem, že prostě tam někdo ví, o čem mluvím. A není to, že když teď se cítíte jako čistí a vypolírovaný, že se tohle jakoby musí stát nebo musí dít. Ale cítím, že to takhle popisovat mám. A že pro někoho z vás to je doslovné a pro někoho z vás symbolické, aby jsme si ještě rozuměli. No. Tadyhle je varování pro ty, kteří užívají drogy, a to ve spojitosti se sexem. Jakože třeba chemsex, jo. Na to tady pozor. Protože z toho by tadyhle byly jako fakt stavy nějaký psychózy. Nevím, proč tady to učení mi taky přijde, jako že někdo může prozřít a vystoupit z něčeho, v čem dlouho jako jel, a říct si, ježiš, to byl snad zlej sen, že jsem tomuhle věřil. Jako probuzení se z nějakého vlastního bludu. Ale je to poplatné jenom vaší jako pravdě, vašemu úhlu pohledu. Jo? Není to možné vztahnout na celek. Tohle to má souvislost s nějakým vnitřním věděním. Podle mě vyšší účel toho, jak jsem popisoval, mi tady spadly všechny vizitky. Jak jsem popisoval to všechno s těma astrálama, tak mně přijde, teď ani nevím, co jsem chtěl říct. Mě ty vizitky rozhodily, jak spadly. Čekejte, já jsem chtěl říct, no už mi to nechodí, tak to nemáte vědět.
prostě. Jo, počkejte, já jsem říkal něco o vyšším důvodu, že jo? Jo, aha, že ono to má všechno vyšší důvod. Ty astrální bytosti, ty bludy, ty strachy, ty obavy, že zešílim, že tohle, že vlastně vás to má přivést k čistému rozumu a k poznání, jak důležitý je mít čistý stůl, čistý záměr, čisté spojení a že už si nemůžete dovolit jít do těžkých vibrací. Takhle. A pozor, vždycky to začne pocitem, že jsem number one číslo jedna. Přeberte si to, jak chcete. Ježíš, já jsem rád, že jsem se vrátil na tu kolej. Dobrá. No, spadly tady vizitky a neberu to jako úplně náhodu, přátelé. Možná si z vás někdo má také udělat vizitky. Asi přišel ten správný čas, abyste začali trošku dávat vědět do okolí, že děláte to, co děláte a podobně. Tak jo. No a my se uvidíme, až se uvidíme. Mějte se krásně, pa.